Dobrý den, dámy a pánové, můžu se Jak chcete? Omlouvám. Já teda jezdím po České republice, tím krážem, mě vlastně vodí jak cvičeného medvěda, takže teďka nemám vlastně ani pána Robeše, který zabezpečuje naše styky se školami. Já jsem včera v noci přiletěl z Karlových Varů a teďka jsem se dozvěděl tému, jaké je to téma, to je stát a podnikání. Ano, něco takové. Je to podnikání, je to úspěšné podnikání. Předpoklady úspěšné. No, tak úspěch je velice relativní. Já jsem příznivcem Ivo Tomana, nevím, jestli to znáte, toho pána, který napsal knížku Úspěch a pro mě by byl úspěch, kdybych se mohl vyspat 8 hodin, takže jako to je strašně relativní. No, o podnikání v České republice my jsme vlastně po revoluci měli různé, řekněme, cesty podnikání. Měli jsme úplnou privatizaci, potom byla vlastně taková politické zadání, že banky české dávaly peníze českým firmám, které potom bohužel většinové nevrátili a skončilo to v ČKA, takže to byla takzvaná ta česká cesta. A potom jsme měli cestu zahraničního kapitálu, který je samozřejmě důležitý a jsme ho přilákali různými pobídkami, postavili jsme jim dokonce i infrastrukturu a dali jsme jim daňové prázdniny a někteří po skončení těch daňových prázdnin jako odešli a zavřeli ty fabriky a myslím, že i tady na Moravě Philips a Jople a tak dále. No. Dneska samozřejmě v naší ekonomice jsou ty karty víceméně rozdané, to znamená, v každém tom sektoru jsou nějaký hráči, který dominují. Je tady samozřejmě plno úspěšných rodinných českých firem a jsou tady samozřejmě finančné skupiny, které podnikají vyloženě kvůli penězům. A já myslím, že v tom podnikání samozřejmě je důležité mít i nějakou vizi a nějaký sociální aspekt a nějakou zodpovědnost. Podnikání dneska není jako jednoduché. No. Takže my v podstatě, vy teda studujete podnikání, možná bych se měl asi představit, já jsem absolvent teda Vysoké školy ekonomické zahraniční obchod. Za komunistického režimu my jsme všichni snili o tom, že jako vypadne do zahraničí a budeme pracovat někde jako delegáti. A já jsem tam pracoval 20 let jako zaměstnanec, z toho se mi teda povedlo vycestovat do Maroka, kde jsem pracoval 15 let jako delegát nestrojírenských podniků zahraničního obchodu, čo byla obrovská škola pro mě. Já jsem nedávno navštívil Kohinor, skvělou českou firmu, kterou vlastní rodina Břízů a mimo jiné jsem byl taky delegát Prague Exportu a nosil jsem kufry, různé propisky, tušky a nabízel jsem to Arabům po garážích a tam si člověk může vyzkoušet, jestli teda je nějaký obchodník nebo není. No. Takže dneska, takže 20 let jsem byl zaměstnanec a myslím si, že jsem pracoval stejným tím tempem, no a potom jsem vlastně, nechtěl jsem se vrátit, já jsem tam přežil revoluci a měl jsem skvělou nabídku pracovat v Maroku pro jednoho bohatého Maročana, kterému jsem prodával cementové pytle a celofán. Nicméně můj šéf mě zavolal a řekl, že se musím vrátit. Velká škoda, Maroko je skvělá krajina, tam skutečně moře, slunce, všechno funguje, lidi jsou příjemní, takže jsem se vrátil 91 a když Klaus a Mečia se rozhodli bez toho, aby se zeptali, ale pro nás to byla samozřejmě skvělá zpráva, že rozdělí Československo, tak jsem řekl teda, že bychom měli asi v Čechách udělat nějakou firmu. No, takže jsme vznikli jako Agrofert v lednu 93, jako 4 lidi, obchodníci s hnojivami, pracuji celý život v hnojivách. No a vybudovali jsme velkou firmu, na kterou jsme pyšní, protože jsme ji vybudovali bez kuponové privatizace a bez privatizace státu. My jsme nic od státu nekupovali.
No a vybudovali jsme hlavně za podpory Citibank. Nám americká banka Citibank dala první peníze v roce 1994. No a samozřejmě to bylo v čase, když české banky byly totálně pod kontrolou pana premiéra Klause a pana Junka z Chemapolu. A ještě tu byla nějaká firma hospodářské služby Nimburg, která byla pod vlivem pana Luxe. Takže to nebylo jednoduché pro nás, no a americká banka samozřejmě dává peníze na základě nějakého compliance, to znamená, oni si ty firmy prověří a nebylo to tak, jak v tom daném čase jsme tu měli IPB, kde vlastně v sekretariátu bývalého náměstka Procházku čekali desítky podnikatelů a když byli vybráni, tak dostali ten úvěr, no a všechny ty úvěry potom skončily v ČKA a div se světě, potom ty dlužníci si koupili za minimálně procento, ale to jsem odtočil. Takže Citibank a v podstatě celá ta story Agrofertu je o bankách. Bez bank v podstatě by se těžko podnikalo. My máme jako firma při 200 miliardovém obratu asi 25 miliard čerpáme úvěry, takže jsme miliardáři v úvěrech. Jako se často píše ty nesmysly, které čtete. A postupně jsme to budovali. Já jsem sám překvapen, kam jsme se dostali, protože jsme vyloženě všechno dělali, řekněme, selským rozumem. Nejdřív jsme prodávali hnojiva, potom nám zemědělec řekl, tak nemáte pesticidy, tak se někoho na pesticidy, potom osiva, potom nám řekli, nemáme peníze, nechcete obilí a řepku a tak dále. Takže takhle se to nějak poskládalo. A samozřejmě v daném čase jsme neměli asi ten rozum a informace, já jsem tam není zemědělec, jsem obchodník. A nadělali jsme samozřejmě plno chyb, protože pokud bychom vlastně se to mohli vrátit nazpátek, tak určitě bych začal s malou obchodem, protože v tom zemědělství my jsme následně vybudovali vertikálu, která se skládá vlastně z nějakého sandwichu, kde je dole zemědělec, který si svobodně rozhodne, co si zaseje, potom to sklízí a potom sám se rozhodne, jestli to prodá nám, nebo má stovky našim konkurentům, nebo Polákovi, nebo Němcovi a může to vyvést do celého světa. No a ten sandwich končí nahoře tím malou obchodem, kterého máme největší koncentraci vlastně v Evropě, máme 130 čtverečních metrů na jednoho obyvatele, obrovská konkurence a podle toho samozřejmě taky jako vypadá ten náš potravinářský průmysl. Nicméně my jsme za tu historii Agrofertu taky měli tendence být globální, takže jsme dokonce investovali v Číně, co považuji za největší podnikatelský omyl, protože my vlastně všichni žijeme často v lžích marketingových a všichni říkají, musíte jít do Číny a tam je 1 400 milionů obyvatelů a spotřeba a my jsme tam mali 17 let kancelář a až po těch 17 letech, když ten náš zástupce nás vlastně nám navrhl, aby jsme koupili teda výrobce titanové beloty, vlastně stejnou fabriku, jak je v Precheze, v Přerově. No, tak o finále nás ukradl nám asi 250 milionů a za naše peníze si ve stejném městě postavil fabriku. Takže mít v Číně fabriku s 300 zaměstnancami, jeden mluví anglicky a ještě účetnictví máte v čínštině, tak nic horšího jsem nezažil. Takže jsme to v podstatě jako odepsali a já jsem nikoho nepotkal, kdo v Číně úspěšně ta podniká. To by pravděpodobně někdo musel tam stát u pásu a hlídat tu loď, jak se vyndá nějaké náhradní díly, někdo to zmontuje a ten Číňan a potom to hned odvezou. Takže to jsou takové zkušenosti, no nicméně nakonec jsme dospěli k názoru, že stačí, když pojeme ve střední Evropě a východní Evropě. Musím říct, že pro mě nejlepší podnikatelské prostředí je Německo, i když tam platíme 30% daň. A naše chemička tam zaplatila za minulý rok 40 milionů euro daň z příjmu, to znamená miliardu. Nicméně je to úplně jiný svět, jsou tam pravidla, podnikatelé tam požívají víceméně respekt a uznání. Premiér Saska chodí do naší fabriky a
a oficiálně říkal do novin, že bude lobovat, aby nám dostavili asi 11 km dálnice do chemičky. A přesně v tom Německu máme to, co nemáme v Čechách. Já teďka, když všude chodím a navštívil jsem skvělé firmy, byl jsem v Žďasu, Agrostropeřino, Pleas, ve čtvrtek do Zetoru, byl jsem v Kohinore, takže v navštěvuju firmy podnikatelů, které znám dlouho, tak všichni máme problém a to je vlastně, že naše školství chrlí tisíce absolventů různých profesí, které my nepotřebujeme a nemáme vlastně to učňovské školství. A v tom Německu jsme postavili za 250 milionů učňovské středisko a na 700 zaměstnanců tam máme 130 učňů. Co může, tady je pan Průša se mnou, generální ředitel DEZI, o tom se nám může v českých chemičkách snívat, protože jednoducho ten systém, který my suplujeme, a bohužel to není pan Rubeš, který by vám povykládal, jak spolupracujeme s 57 školama v Čechách a vlastně si zabezpečujeme nové kolegy. Takže v tom Německu například teďka přišli před 2 lety a řekli, každé německé dítě má mít maďarskou školku, místo. No a teďka stát zjistil, že to nefunguje, tak přišli, že nám dají 90% dotací. No, tak stáváme maďarskou školku pro 300 dětí, máme tam industrii park, živíme tam půlku regionu a myslím, že do toho Německa můžeme se chodit učit na vše. Já jsem koupil pekáren nedávno a je to nejenom o podnikání, o podpoře a o pravidlech, když někdo podniká, bankrotuje, například u nás často cestovky, tak si nemůže udělat další, ale to přijde o licenci, o živnosťák a tak dále, takže jiné pravidla. A teďka jsme koupili tu pekáreň a samozřejmě i zaměstnanci tam mají podstatně větší ochranu před podnikateli než Čechách. No, to znamená, že pokud já bych chtěl propustit naší pekárně jednoho člověka, tak mu musím zaplatit vlastně za každý rok zaměstnání jeden plat a vlastně je to kolem asi 80 až 100 tisíc jako euro. Takže to Německo, můžeme si říkat, co chceme. Já jsem včera teda byl v Karlových Varech, jsem navštívil jsem porcelánku skvělou. Takže ta vazba je tam 30% našeho vývozu a myslím si, že je tam plno věcí, které můžeme okopírovat. Já jsem četl ČSSD, že chce zavést nějakou centrální banku, oni pravděpodobně čtou moje rozhovory a asi myslí, v Německu je banka IKB a ta banka nám dává na investice peníze na 10 až 20 let. A 10 let nám dává za 2% fix per annum a na 20 let za 3%, což samozřejmě skvělá podpora. Jsou tam různé věci, ten stát si chrání ty podnikatele, samozřejmě hlavně potravinářství, my máme smůlu, my tam nikdy nic nevyvezeme, protože mají tam normy, takzvané tarifní překážky a tak dále. No. Takže to podnikání tady je v každé zemi jiné. V Německu my jsme největší investor, zaměstnáváme 6 000 lidí, na Slovensku taky. Slovensko je pro nás asi z podnikání to nejhorší, bohužel. Hlediska potravinářství, to jsou absolutně katastrofální investice pro nás a celkově samozřejmě je to menší stát a malá spotřeba. Každý ten stát funguje jinak, my se akorát hráme na jednotnou Evropskou unii, ale vůbec to není tak. V Maďarsku jsme taky velký investor, máme tam 2 pekárny a je samozřejmě zajímavé v tom zemědělství a potravinářství sledovat, jak ty státy se chovají. No, to znamená, v Maďarsku může půdu koupit jenom Maďar a jenom 300 hektarů max. V Čechách může koupit každý. A já jsem byl v tom Karlovarsku, tam jsou hlavně Němci a tam půda stojí skoro už 20-25 korun hektar. V Polsku je to stejný. Taky nemůže koupit nikdo jiný, jenom Polák. No. No a potom samozřejmě ty podmínky pro to podnikání v rámci Evropské unie nejsou jednotné a naši potravináři mají smůlu, že vlastně už ty vstupy jsou ovlivněné cenou půdy, nájmem, Poláci dotují odvody, je to politikum a tak dále. Takže to podnikání, my teda jako skupina víceméně se teďka chceme orientovat na další krajiny jako Chorvatsko a Slovinsko a tady vlastně
střední, východní Evropa. To podnikání v podstatě, ono to vlastně souvisí s celkovou situací na naší ekonomice, kde v podstatě my nemáme tady žádnou jasnou hospodářskou politiku. Bohužel ona se tváří, teoreticky se mění s různými změnou politických stran, ale tady nikdo není schopen vlastně říct, jak vlastně nastartovat tu ekonomiku, a vlastně většina těch lidí, která o tom povídá, jako ani netuší, co to vůbec je zaměstnávat lidi. A já si myslím, že naše ekonomika pokud se tady má něco stát a něco změnit, a hlavně teda, říkám, jsem v regionu, kde díky některým vládám, jako nebudu o politike dneska, odišlo z tohto regionu 100 miliard korun. 100 miliard. Tento region kdysi za zlých komunistů byl právě nejvíc prosperoval. Dneska samozřejmě tady lidi hlavně mají strach o zaměstnání, mají strach o bezpečnost a tak dále, a v podstatě vy taky jako mladí, když skončíte školu, tak asi budete, nevím, no jednoducho ty babičky tady jako jsou naštvané, že ty vnučky a vnuci jsou v Praze, že se nevracejí, ale to jsem jako nějak odpočil. Takže ten stát potřebuje nějakou jasnou vizi, a na to, aby jsme fungovali, potřebujeme stabilné prostředí, to znamená nenavýšovat daně, naopak snížit daně. Navýšili daně na 15% a zinkasovali za to 21 miliard plus do snížené sazby a přišli o 30 miliard základní sazby, takže úplný nesmysl. My potřebujeme aktivně získat investory. A pokud chcete získat aktivně investora, no tak musíte taky mluvit cizími jazykmi. Jo? Takže pokud máme nějakého ministra financí, který se nenaučil ani stávající, ale ten minulý anglicky, a my, co jsme byli v tom podniku dnešního obchodu, tak jsme měli výhodu, že teda já mluvím francouzsky, německy, anglicky a rusky. A celkom dobře, a všechny 4 děti jsem vždycky tlačil do toho, že musí vědět ty jazyky. A my musíme skutečně poslat do Evropy nejlepší naši lidi. Ne introverta Špidlu, který tam řešil čínské menšiny a nedomluvil se a jednoducho, jako, to nebudu komentovat radši. Takže my jsme v Evropě. Pokud někdo říká, že máme vystoupit Evropě, tak se zblázním, protože tím pádem postavíme zeď jak za komunistů. Všude kolem jsou evropské státy. Evropa má svoje obrovské nevýhody a výhody. Evropa zapomněla, že před 200 lety byla největší průmyslová velmoc této země. To ještě v Americe Indiáni stříleli na bizony a netušili vůbec, že je to průmysl. A dneska Evropa jako destruuje průmysl. Dneska Evropa si vymýšlí nesmysly jako REACH, my musíme investovat do ekologie, emise, které nikdo jako neuzná a tak dále. Takže jsme v Evropě a máme z toho plus 82 miliard. Takže já si myslím, že bychom měli zůstat v Evropě a měli bychom si urvat ten koláč nějaké v Evropě. Jo? A měli bychom se podle toho chovat, protože když mě pozval francouzský velvyslanec na oběd a stěžoval si, že nám ten Temelín osolí, že pan premiér Nečas nebyl schopný říct šéfovi ČEZu, hele, tu Arevu tam necháš, protože já jsem dal francouzskému velvyslanci seznam českých zájmů v Bruselu, aby to vyřídil Hollande s Merkelovou, protože my jsme malý národ a předtím jsme byli pod Rusákmi RVHP, my jsme aspoň chodili občas chlastat vodku a byli jsme na tom lépe než východní Němci. A dneska ta Evropa i už řídí ty Němci a ty Francouzi. Oni rozhodují o tom rozpočtě. Takže my potřebujeme nejen okopávat kotníky, ale my potřebujeme, aby nás brali, aby si nedělali snad srandu, když máme 3 zahraničné politiky. A my v té Evropě jsme si ani nevyčerpali 100 miliard fondů, eurofondů, protože se to stalo předmětem rozkrádání. Takže my ty v Evropě jsme, vyvážíme 85% našeho zboží do států Evropské unie, 30% do Německa, máme plus 82 miliard Evropské unie a ještě jsme nevyčerpali 100 miliard. Takže my jsme v Evropě a nevidím důvod, proč tady někdo říká, že bychom mali s ní vystoupit, nevím, kdo nás dal, teda Američani určitě ne a Rusáci to bychom asi nechtěli.
Takže to je základ. No a když chcete někoho sehnat, aby jsem přišel, tak musíte vědět ten jazyk a musíte ho oslovit a hlavně musíte mít nějaký respekt. Jo? To znamená, jak když jsme koupili německé pekaře a ten náš německý pekař dodává housky McDonaldu. No a tak si mi předvolal šéf McDonaldu celé Evropy a chtěl mě vidět. No a tak jsme si popovídali a teďka vlastně mě kontaktovala firma, která dodává pro McDonald's všechny hovězí, ty hamburgery. No a bavíme se o projektu, že budeme dělat spolu nějaký biznis. Jo? Oni potřebují surovinu, masné krávy a tak dále, takže ty nadnárodné monopoly se nebudou přece bavit s nějakými pitomcemi, kteří jsou tady dočasně na 2-3-4 roky a ještě v podstatě nemají nic za sebou. Takže aktivně někdo musí za těmi investormi. Jo? A my bychom mali asi oželedit toho Dalajlámu, protože ty Číňani koupili maďarskou Borštotkem, tu chemičku. Já jsem kdysi toužil koupit moravské chemické závody, strašně jsem to chtěl. Dneska už to nechci, protože ta fabrika má smůlu. Jako. A ten Číňan šel do Maďarska, nekoupil ani tady. Jo? A protože teda my, jako jasně, já souhlasím, že máme dělat nějakou zahraniční politiku, když já si myslím, že máme dělat hlavně zahraniční politiku ekonomickou, podporujeme disidenty na Kubě, to stačí, ale s tou Čínou dovážíme 300 miliard a vyvážíme 30. Proč tam někdo nejde a neřekne, hele Číňan, tady je seznam českého zboží, jak to kupovat. Jo, pojď sem na Ostravsko a postav tady nějakou fabriku. Jo, takže aktivně, jako pokud si někdo myslí a pokud tady někdo mluví, nějaký anesteziolog o exportné politike, oni netuší tyto lidi, co to je. Já jsem byl v tom Mareku 5 let a kdo tam byl? Jaká to byla síť? Jaká? Šimáně z Travel Servisu, Drbohlas z Manfieldu, Chrenek, jo, všetci jsme byli ta síť. Chrenek byl v Jižní Americe, Šimáně v Africe, já jsem byl v Maroku. A my jsme mali ty kontakty. Moje dcera hrála tenis so synom krála Hasana II. A v Maroku král a potom 100 let nic. No a div se světě dostali jsme psa a mal jsem carnet de veterinér a mal jsem tam obrovský vliv, jsem mal ty kontakty. Když tam přišel nějaký ministr, no tak ta marocká vláda ho přijala. To byly ty kontakty. Se zrušilo a teďka někdo povídá o nějaké exportné politiky, jako nevědí, o čem mluví. Takže my potřebujeme dotáhnout těch zahraničních a potřebujeme říct stabilně, tady jsou takovýhle daně. Tato země má obrovské plus a to je geneticky Češi jsou šikovný a zručný národ. A proto ty investoři by tady mohli přijet. Takže to je jedna věc. Druhá věc, potřebujeme mít slabou korunu. To znamená, všechny fabriky, které jsem navštívil, neuvěřitelné. Vždy se dělají turbínu do brazilské elektrárny, vodné. Jo, Agrostro Peržimok, Stokláska znám 15 let. Ve čtvrtek jdu do Zetoru, můj kamarád to vlastní, Blaškovič. Jo, takže tady je bilance 300 miliard plus. Export drží tuhle zemi. Jo, a my potřebujeme slabou korunu. A pokud tady někdo politicky říká, že třeba tu silnou korunu, jo, vy můžete mít pocit, že si můžete koupit více, ale podívejte se na Slováky. Tam kluci z GNT a na jachtě v Monaku upekli s ministrem financí ten kurz, vydělali na tom balík. A na Slovensku ty lidi, čo si za to koupí, teda za to silnou euro? I za to Polčany, to je naše fabrika, zaměstnávám 900 lidí, 300 lidí je v exekuci. Je nezaměstnanost. Takže slabá koruna, energie. Je absolutně skandální a nehorázné, jak energetické monopoly, oligopoly a mafie solární ničí tenhle průmysl. Dneska budeme mít oběd za chvíli, Světlík dělá stále, jakože, aby se průmyslníci lobovali, aby jsme nemuseli tolik platit. Za ty soláry, za ty zločince, kteří chtějí zabít tu Vytázkovou dneska, dostávají 15 miliard ročně na firmy, které nemají majitele, ale my víme, kdo jsou ty majitele. Ano, tak mě to stojí 600 milionů ročně a Světlíka miliardu a Chrenka taky. Takže, a ještě tu máme skvělý státě, ČES, nejskorumpovanější česká firma. Jo, a vysoké ceny elektřiny, a vysoké ceny plynu, a monopoly na uhlí. Ano, tak se podívejte na výsledky těchto firm. A to ničí průmysl. Jak už konečně tady někdo řekne, že průmysl živí tuhle zemi.
A kde je ten průmysl? My jsme kdysi stavěli v Sýrii, rafinérie, cihelny, cukrovary, všechno. Dneska, když si chce postavit výrobnu kyseliny sírové, tak v této zemi není jedna inženýrská firma, kromě toho projektu Plachého. No to je úplně neuvěřitelné, tady už jsme montovny a tak dále, takže a průmysl je ten, který živí ty malé a střední firmy a ty živnostníky. Někdo už to může konečně říct, jako, že Agrofert nakupuje ročně 70 miliard zboží. Obaly, doprava, nevím, my prepravujeme 11 milionů tun zboží, jako investice, údržba, všechno možné. Deza, Průša živí celý region tam, kolem Precheza, Fatra, všechno těto naše chemičky Synthesia. Takže my potřebujeme, aby ten průmysl fungoval a hlavně, aby exportoval, aby mal nízké energie, no a samozřejmě je to potom i o ceně práce, to znamená, že aby se nezvyšovaly odvody a hlavně, aby my jsme měli zaměstnance, které potřebujeme. Tenhle stát funguje jak totální blázinec. Já jsem to netušil. Tady máme 15 vlád, to znamená 14 kraj a ještě ta vláda, a tam si každý dělá, co chce. Já vůbec nechápu, proč učňáky jsou pod krajem. My jsme v pátek otvírali třídu mechanizace na zemědělce Benešové. Paní Dobešovou, to je jedna z nejlepších škol v Čechách. A my nemáme agronomii, zootechniky, nevím, dojče, pekaře, profesor, není. Takže jsme se domluvili, jsme jim koupili asi 6 zemědělských strojů. No a kdybychom to neudělali, no tak ta ředitelka by to změnila na Gimpl. Koupí si 2 pravítka a bude Gimpl. Všichni budou maturitu, všichni, tak to ne. Jako, ty studenti by v životě ani krávu neviděli, lebo ten státní majetek, co tam nechal rád, tak tam je 10 konňů a jedna sípla prasnice. Takže oni budou chodit k nám a je to naše třída a 22 studentů bude studovat a my samozřejmě budeme chtít, aby přišli k nám pracovat, jako, protože my nemáme lidi. Ty zlí komunisti měli kádrové rezervy. Ano, personální náhrady se to moderně říká. A jak když jsem skončil zahraniční obchod, no tak jsme se všichni klepali na to, aby jsme byli úspěšní, sedělo z nás tam 8 vysokoškoláků, no a tím, že jsem uměl francouzsky nejlépe, tak jsem čekal 8 let, že půjdu buď do Maroka, do Tunisu, do Alžíru a věděl jsem nějakou perspektivu. Dneska chodíme po školách, se ptáme, kam vy vlastně jdete po tom zaměstnání, kdo to vlastně sleduje, jaké je ta totálně odtrhnuté. Proč učňáky nejsou pod ministerstvem průmyslu? Ano, tady má plno lidí keci o vědě, výzkum, ne? A když jsem si dovolil říct, že Svaz průmyslu říká, že Akademie věd, která dostává 4,7 miliardy korun, vlastně nic nevyzkoumá pro průmysl. My máme taky výzkumné ústavy. Vždycky se tam, co jste vyzkoumali, kluci, kde se to vyrábí? Ne, oni si zkoumají, ale nikdo to nepotřebuje. Takže já jen říkám, že tenhle stát skutečně funguje jak totálna pakáreň a my vlastně musíme suplovat, jo? Nejsou lidi. Takže když to chceme skutečně nastartovat, nemluvím o tom, že eurofondy jsou na kraji, že by tady někdo řekl centrálně, že energetická strategie, jo, dopravní, takový zvěrstva, jak se tady dějí, jako, ale to nechci to zase odbočit, jsme u toho podnikání. Takže k tomu podnikání, já nevím, vy určitě všichni jako sníte jako podnikat, no dneska podnikat není jednoduché, já mám to jako, je to složité samozřejmě získat peníze, nicméně určitě když budete pracovat, budete šikovní, tak určitě budete mít skvělé úspěchy. Myslím si, že naše společnost trpí a určitou nějakou, pro mě už to dá starší člověk, tak se divím, že jak to vlastně funguje, protože o nás se rodiče starali jakože do té vysoké, já jsem vypadl už dřív, ale dneska ty babičky chtějí, aby jsem zaměstnal 42letého syna a tak dále, tak úplně mám z toho jako divný pocit, je to všechno jako převrácené a samozřejmě ta nezaměstnanost, ono celkově ta Evropa má problém, protože ta Evropa, když řeknu jenom 3 čísla, má 15% obyvatel planety, 30% HDP a 60% sociálních výdajů. Jo? A ta konkurence v Číně každý rok skončí 20 milionů vysokoškoláků. Jo?
a ty nehrají golf ani tenis, ale makají a snívají o tom, že jednou se dostanou do Silicon Valley. Takže ta konkurence velká, ta Evropa, pokud bude takhle pokračovat, tak jako nevím, jako je to skutečně velký problém. Nicméně myslím si, že Češi geneticky jsou na tom velice dobře. My jsme byli elita Evropy za první republiky. Stále máme šikovné lidi na celém světě, naši řemeslníci jsou skvělí. Já jsem nedávno otevřel na Tkan restauraci Palomák, co dělali české firmy a ti Francouzi koukali jako s otevřenou pusou, že co to je, protože oni pracují na 7 hodin, většinou se dívají, ani nepracují. Když české firmy tam makali 20 hodin a udělali skvělou práci. Takže je velká škoda, ten potenciál ty země je obrovský a my patříme do první ligy a proto vy byste měli skutečně přistupovat tomu životu jinou filozofii. Neměli byste přistupovat tomu, nevím, možná tím prokletím Bílé hory a síplou sousedovou kozou, ale spíš na ten americký způsob. Keď je někdo úspěšný v prací, tak spíš se snažit mu vyrovnat a než ho pomlouvat nebo a tak dále. Takže já myslím, že vy určitě můžete být úspěšný, záleží to na vás. Já nevím, jaké máte učitele, ono celkově bychom potřebovali změnit ten u nás systém vzdělávací, protože já jsem dělal ekonomku, to se říkalo, že kdo koho nezrazí tramvaj, tak to udělá, já jsem se tam nudil, tak jsem pracoval v ISECu a potom jsem byl dokonce prezidentom ISECu a to mi dalo víc než celá vysoká škola, protože mě učili o 3 roky starší kolegové, takže důležitá je ta praxe, všechno se naučíte v tom životě, já se učím každý den, takže to je nejdůležitější a je to hlavně na vás, když budete mít pevnou vůli a cíle, tak určitě to zvládnete, no a měli byste se hlavně i zamyslet potom nad budoucností hlavně této země, že je to hlavně na vás, jestli to tady bude fungovat nebo nefungovat. Určitě máme svobodu, je to super, já jsem akorát překvapený, že my jsme za toho starého režimu vždycky se klepali, aby jsme šli ven, chodili jsme na jahodové brigády někde a nechali jsme se vykořistovat kapitalistami. Dneska, když se ptám ve skupině, my máme firmy, já nevím, po celé Evropě, tak ten zájem na to pracovat v zahraničí není až taky velký. Tak i z hlediska našeho národa je to. V Americe se rodiny stěhují, já nevím, 3000 kilometrů a tady je problém, jak se někdo přestěhoval z Pardubic do Brna. Takže uvidíme, no. Takže nevím, já jsem známý tím, že jako nejsem dobrý rétor, já vždycky tak plácám zprava doleva, takže více méně bude lepší, když se budete ptát, pokud máte samozřejmě zájem a já vám určitě všechno odpovím. Paní kolegyně, jste Takže kdo bude první tam z těch zadních řad, bude asi lepší, když budete povědět do mikrofonu, jinak z přední můžete klidně. Dobrý den, jmenuji Vladimír Babička. Pan Babiši, já jsem se chtěl zeptat, vy jste hovořil o podmínkách pro podnikání v Německu, že jsou pro vás nejzajímavější, takové nejatraktivnější. Co by bylo potřeba udělat v České republice, aby ty podmínky se alespoň přiblížily těm podmínkám v Německu? Podmínka pro podnikání. No tak ono by stačilo jenom obsat se kolem. Teďka vyšla kniha profesora Valtra Komárka, který dělal tu skutečnou revoluci a byl revolucionář. No a já myslím, že ono je všude jako vymýšleno všechno. Máme švédský model, kde byly vysoké daně, teďka paradoxně jdou ty daně dolů, kde stát vyplní za vás daňové přiznání. Máme v Estonsku, příklad máme Rakousko, funguje skvěle. Takže tady nemáme pravidla, tady jsou v podstatě ani ústava není jasná, takže tady si každý všechno vykládá po svém. A samozřejmě v tom podnikání obrovský problém je vymáhání práva. Jo, tady bývalý ministr spravedlnosti zavedl exekuční mafii, je úplně skandální, že když někdo dluží 500 korun, tak zrazu ten poplatky jsou 1500. Jo.
A samozřejmě podnikatel, když mi někdo nezaplatí, tak právo on chce exekuci. A na druhé straně, když nějaká babička zapomene zaplatit 500 korun a zrazuje z toho 5000, takže měli jsme tady justiční mafii, měli jsme tady konkursní mafii, kde vás normálně prostě okradou a my máme na to seznam, historicky všechny naše firmy, co jsme koupili, je to asi 1 400 000 000, kde vlastně někomu prodáte zboží a on vám nezaplatí. A potom je to impotence státu vlastně vás ochránit. Tady není ochrana ani v tomto směru. Já jsem se soudil 10 let za 1,5 milionu korun v Českých Budějovicích, kde chodím na soud, tak všechno trvá. Takže je to i například, když někdo podniká a zbankrotuje, tak už by neměl podnikat. To v Německu není možné. Tady je to možné. Jako živnosťák, to propojení. Tak těch problémů je tady jako strašně moc. Když jsme měli samozřejmě úvěry na začátku té české cesty, to vlastně za provize si dávali úvěry a tak dále, takže těch věcí, jako nejsou ty pravidla, někdo je musí dodržovat. Tady se ztrácí zodpovědnost, lidi jsou benevolentní, nezodpovědní, máme tady obrovský problém s lichvou, nechápu, jak je možné, že si někdo tady půjčuje peníze, 20-30%, což vždycky skončí neštěstím, takže i to by mělo být nějakým způsobem. No a plus ten stát, my jsme jediní kapitalisti vlastně od počátku, pan Klaus to vyhlásal. No a všude kolem jsou socialisti, protože když ta Evropská unie ingeruje do nějakých těch biznisů, no tak potom jsou to samozřejmě nerovné jako podmínky. Tak těch problémů je strašně moc, ale to hlavní je odtržení vlastně i toho vzdělávání, i ty vědy, i toho státu vůbec od toho běžného života, podnikatelů, lidí a tak dále. Já mám takovou otázku, jak jsem vás poslouchal, máte obrovské zkušenosti s podnikáním v Česku, v Evropě, dokonce i v Číně. Všude možně říkáte, že tady to není úplně optimální, ty podmínky pro podnikatele. S těmi zkušenostmi, které máte, šel byste do toho dneska znovu? Začal byste znovu podnikat, nebo byste si hledal jiný způsob obživy? Jsou tady ty příležitosti, jsou ty možnosti, přestože říkáte, že ta situace prostě není ideální a já se obávám, že se hned tak to všechno, co jste teďka vzpomenul na odpověď, že se to hned tak nezmění, jestli byste znovu šel do podnikání, nebo byste prostě dělali? Jo, určitě bych šel, mě to baví a mě baví celý život něco tvořit. Já bohužel teda mám takovou povahu, že nejsem schopný moc jako nic nedělat, takže já tvořím stále něco. Teďka tvořím i věci, které nepřinášejí užitek, jako Centrum pohybové medicíny na Chodově, jsem profesorovi Kolářovi postavil, nebo Sokolovnu průvodnici, nebo farmu Čapí hnízdo, nebo ve Francii jsem udělal tu restauraci, teďka tam budeme stavět hotel, 5hvězdičkový, takže já dělám věci, které mají smysl a že teda něco zůstane a jako tvořím. No. Určitě ta otázka je, my jsme přestali být soukromá firma vlastně v momentě, kdy jsem přestal vidět na všechny zaměstnance. Já nejsem dneska soukromá firma, já to buduju manažersky. Já mám 4 děti a když studovali v Americe, ty 2 velké a ty malé ještě nedostudovali, tak jsem kritický rodič a umím odhadnout, že ty starší děti na to nemají a ten, který na to má, ta moje přesná kopie, ten má jenom 9 let, takže to budu manažersky. No a určitě bych spíš sníval, že bych tam dělal nějakého provozního v toho hoteli nad Cannes, jako s výhledem na moře, než jako toto. Tak to je samozřejmě, člověk přežije ten život a každou tu etapu máte jiné sny. Jo, já jsem začal vydělávat peníze, když mi bylo 9 let, jsem sbíral tenisáky na Slovanu za 5 korun na hodinu.
Takže vlastně pokud máte v životě sny a si jich plníte, a když si všechno splníte, tak zjistíte, že vlastně můžete se jako změnit. Ta emoční inteligence se mění, jak to říkají o tom, a IQ nezměníte, ale IQ se tam mění. A je to zajímavé, že člověk potom mění ty svoje představy a smysl života. No. A v podstatě ta doba, kdy jsme my tady začali podnikat, byla jedinečná, ta už se nevrátí. Dneska, jak nás komunisti učili o americkém imperialismu a nadnárodních monopolech, tak jsme se smáli a říkali, je blbosti, ale je to pravda. Jo? A tady, nevím, Milo Olomouc koupila firma IBM, jo? Obrovská americká firma, a snažil jsem se s nimi domluvit, že to koupíme spolu za 20 milionů euro a nešli na to, takže oni to potom koupili a v podstatě ty velké firmy, nadnárodné monopoly jsou stále větší a bohužel taky jako svět, takže v tom podnikání samozřejmě je důležité, aby tady v Čechách nám strašně chybí vůbec ty živnostníci, tady to úplně zmizlo, ty malí, ne? Jako ve Francii, když jsem přes léto, no tak pekařovi, tam je 20 pekáren malinkých, a zelináře tam, to masouze, všecko, takže řezník, no a ty jsou všichni nadšení, všichni se usmívají, dávají mi dárky a pohoda, jo? Takže tady to vůbec jako neexistuje, malé kavárničky a tak dále, tady nevím proč, a když jsme za komunistů chodili kopat zahradu a jsme zavadali okurky a zavadali ovoce, no dneska se chodí do těch hypermarketů všude a je to úplně jiný svět celkově, jako ten svět je jiný. Takže já určitě jsem člověk, který by to znovu dělal a není to o věku, jo, se to stále povídá, že je to podle věku, není to o věku. Máte 20 leté Leclercy a já mám kámoša, ten má 80 a stále jako funguje dobře, takže to je všechno relativní. Dobrý den, jmenuji se Jan Dojenke a když se chtěl ptát do pana Babiše, že trošku navážu na to, co předtím, a možná jsem to částečně by zodpověděl, ale tady jako mladá studentů a chtěl bych se zeptat, jestli byste nám doporučil po škole, i při škole už podnikat, anebo jít na zkušeno do nějaké národní společnosti, o které se tady bavíme. Protože jsme de facto bez zkušeností. Jo? A každé zkušenosti stojí hromadu peněz. Jasně, ale když žijete ty nadnárodní společnosti, z proboha si uvědomit, jak to funguje. Tam přijdete, dostanete návod na všechno, jak kterou rukou otevřít záchod, dveře na záchodě. A ještě to nechci dokončit, to soukromí to. Jako zkuste, vy musíte tvořit. My jsme firma, která možná je chaotická, ale organizovaná. Jo? A my jsme akční. Jo? Je akce, vybuchne fabrika, ale povodně jsou, jsme akční. Jo? A vy musíte být samostatní. A tě nadnárodné firmy pro boha, co tam vlastně, tam mají naše pravidla, vy toho majitele v životě neuvidíte, protože sedí někde na Wall Street. Jo? A já vidím ty statistiky, že studenti všichni snívají ty pravidla. Price Waterhouse a nevím všechno, ale pokud my jsme firma, která má nějakého podnikatelského ducha, jo? Máme tam na bránku, rychle rozhodujeme, jako já to víceméně řídím decentralizovaně, taká ředitelka Olmita si dělá, co chce. Zítra otvíráme 100 milionů investicí, začneme vyrábat pomazánkové, jinak je skvělé, doporučuji ochutnat. Takže ta si dělá, co chce, já akorát jsem jo, a občas nepotřebuju. Jsem natočil s Jagrem reklamu na vodňanské kuře, ale jsou firmy, které fungují úplně. Deza, tady je ředitel a ten funguje. Občas mi zavolá, jestli má zjist, nemá. Takže my fungujeme jinak a nemusíte hned podnikat, ne? Já jsem začal škrtat vagóny. Normálně jsem referent, chodili do dejky, fakturoval jsem. Vy se musíte přece naučit aj tu obyčejnou práci. Pokud se dostanete někdy do firmy, tak abyste to řídil, musíte vědět, co dělají ty podřízení, co vlastně, jaká je profese těch podřízení. Takže jako já rozumím tomu, že všichni chcete být bohatý a podnikat, ale já jsem můžete se vyzkoušet, já nechci jako odrazovat, ale není špatné jako si zkusit být zaměstnaný. Proto se ptám, jako na váš názor. No, já tak to je individuální,
člověk to má podle sebe, jak to cítí a určitě můžete podnikat v různých těch IT a softwarových, čo vůbec se k tomu nerozumím. A obrací se na mě plno mladých, kteří mají dobré projekty. Teďka jsem se domluvil s jedným mladým podnikatelem z Tábora na nějaký projekt na LED obrazovky a s Jakubem Wagnerem dělám teraz projekt na ryby. A různě mi píšou, takže otázka je i toho kapitálu, i potom jestli tě zkušenosti, no. Ale já vás nechci jako odrazovat, no. Můžete zkusit a uvidíte. Prosím. Na zkušenosti k vám. Jo, tak my určitě, moji kolegové nějakým způsobem to nedělají úplně dobře, protože naše zkušenosti právě z těch globálních firm jsou katastrofální. Většina těch lidí, která k nám přišla, tak v podstatě u nás ani moc dlouho nevydržela. Takže já bych chtěl, aby naši manažeři měli u sebe nějakého mladého, který s nimi to dělá. No, na druhé straně oni mají málo času, takže je to takový, jako i k tomu donutit je trošku jako problém, ale ta firma je každá jiná. No, ale já jsem skončil vysokou školu a fakt, když mi ukazovali referentky kalkulací, tak vůbec na té škole mě jako moc nenaučili, takže člověk skoro začíná od piky a tě zkušenosti. Jít ze školy do podnikání, nevím, no, můžete mít na to nějaké buňky nebo objavit něco zázračného, ale já bych spíš si to zkusil normálně, ale je to návatné, nechci to nějakou ovlivňovat. Dobrý den, jmenuji se Šíšík Kudan. Již v úvodu a posledně poté jste zmínil jméno inženýr Ivo Tuma, který si prošel přímým prodejem, network marketingem, také jsem četl vás, že vy jste přišel přes přímý prodej v zahraničí. Co si myslíte vy o přímém prodeji, růstu osobnosti a vlivu těchto vlastností pro prodej dovedností v oblasti podnikání? Jsem byl myslím o genetiky, nebo jak? Přímým prodejem. Zmínil jste inženýra Ivo Tumana na začátku i posléze, který prošel přímým prodejem také v oblasti síťového marketingu, také i vy jste působil v oblasti přímého prodeje v zahraničí. Měl to nějaký na vás pozitivní vliv, nějaký dovednosti, které jste poté mohl spolučit ve svém podnikání? Nevím, no já v tom podnikání hlavně používám ten selský rozum, potom intuici a mžík je vlastně, co vás napadne do 30 sekund, když někoho potkáte nebo když se konfrontovat s nějakým problémem, tak to je ta správné rozhodnutí. No, pokud o tom strašně dlouho přemýšlíte, tak potom už je to špatně. No. Věřím na genetiku, já jsem vymyslel lopatkovou teorii u nás, potom jsem zjistil, že Ivo Toman to nazývá na Stanford University dělali ten marshmallow test, nevím, jestli to znáte, kde vlastně studovali ty děti, když mají 4 roky a položí před ně 2 bonbony a řeknou jim, tak můžeš sníst 1 bonbon, ale když počkáš 20 minut, tak dostaneš máš. No. A to dlouhodobě asi 15 000 dětí zkoumali. Já si myslím, že ta genetika je důležitá a obchodník se člověk jako rodí víceméně. A u nás je obrovský úzký profil, mít dobré obchodníky. Ono se dá lecos naučit, ale je to jako složité. No. Určitě se to dá. Přímý prodej, já úplně nerozumím, co to je přímý prodej. Já samozřejmě vždycky nejlepší jako prodávat do trhu a přímým spotřebitelům. My v naší skupině určitě trpíme obrovským nedostatkem obchodníků. Já tím, že jsem vyrastal v tom podniku dnešního obchodu a když mě Mečiarovci vyhodili z té firmy, tak za mnou odešlo 60 kolegů a my jsme všichni byli obchodníci, tak samozřejmě jsem naučený, jak ten obchod jako vypadá a je to fakt jako úzký profil. Hlavně my potřebujeme, tím, že my vyvážíme asi 69 miliard boží ročně, tak potřebujeme ten obchod, potřebujeme vyvědět ty cizí jazyky a hlavně na tě maloobchodné řetězce, i když to je samozřejmě úplně jako jiný svět. Takže Ivo Toman je úžasný, já ho obdivuju, protože on má ten Tourette syndrom a to, co on dokázal, je neuvěřitelné a on pomenovává ty věci právými jménami.
Jo, takže úspěch není, úspěch je, on říká, štěstí a taky původ, jako když se narodíte jako Paris Hilton nebo 14. dítě v bangladeské rodině, tak máte jinou startovací čáru. Takže já jsem se narodil v rodině, kde můj táta pracoval v zahraničním obchodě, prodával české obráběčky v Etiopii a ve Francii. Takže jsme to mali doma a to mě jako oslovilo a obchodoval jsem, vydělával jsem, nevím, jsme dováželi džíny a kazety a různě jsme se snažili vydělat. Na gymnáziu jsem dokonce háčkoval deky a prodával jich, takže nějak jako od malička to šlo o ty peníze a potom to auto a byt a barák a potom ta motivace se změnila. No, takže prodej je určitě, být obchodník dobrý je skutečně jako důležité. No. Já jsem se ještě chtěl zeptat, jak jste tady mluvil o Německu, že tam mají banku, která podporuje podnikatele, to je pravděpodobně banka vlastněná státem. A já jsem tak taky přemýšlel, že vy máte spoustu společností. Chtěl jsem se zeptat, jestli vy máte ve svém portfoliu nějakou banku, nebo jestli jste nikdy neuvažoval třeba jako PPR nebo JNT, že byste do svého portfolia tohle zavedili, nebo tento biznis. No, já jsem založil ten fond s Jožou Janovem z Penty a právě jsme dávali nabídku na banku LBBW, to je německá banka, která patří státu, je na to velice špatně, ale údajně nás předbil nějaký Rusák, takže asi to nevypadá. Ale je pravda, že tady už Česká banka v podstatě není. A samozřejmě ten bankový sektor je vysokoziskový. České banky jsou na tom nejlépe z celé Evropy, jsou narvané penězi. Tam je i přímý souvis s naším státem, protože český stát si půjčuje velice levně, ale dluhová služba nás stojí 69 miliard. To znamená, kdyby to skočilo, dneska máme dluh, tu hodinu, ne asi, takže 13 milionů pryč, máme zase se navýšit dluh, každou hodinu 13 milionů, takže to máte miliarda, máte 1750 miliard, tak 1% jsou skoro 18 miliard. No. Takže to jsou věci, které si málo kdo jako uvědomuje a ta banka určitě, myslím, že by mělo být regulováno nějakým způsobem to půjčování peněz, protože ty neštěstí, které padají z těch půjček za 20-30% jsou hrozné. Já si myslím, že by měly být regulované půjčky 8%, protože když si někdo půjčí za 2% nebo 3%, tak mu musí přece stačit zisk 250%, to má mít. Náš zisk celoskupinový je rádově 2-3%. Takže určitě, ale nemůžeme dělat všechno a my bankami máme velice dobrou pozici a banky mají dneska problém mají strašně moc peněz a nemají komu to dávat. A navíc ještě se strašně navýšily úspory obyvatelstva, ty jsou obrovské. Takže takové, tady někdo vykládá o krizi a lidi jsou vystrašení a klade peníze do banky, není potřeba, firmy neinvestují některé, takže cokoliv to je špatně. Právě jsem si říkal, že máte takové obratky a že by vlastně to pomohlo i vašim firmám, kdyby ty peníze kdyby se točily a dostali jako to určitě, ale já už vám si to Agrofertu nepracuju, takže když je potkám, tak si zeptám. Ale to jste říkal, že budete ministr financí, No víte, to je zase ta novinářská zkrátka. Já jsem neřekl, že budu ministr financí. Já jsem řekl, že zásadní pozice na ovlivňování celé ekonomiky a státu je ministerstvo financí, které má vybírat daně, které má dělat rozpočet a které má jako to hlídat. A to zase novináři něco napsali, ale já vždycky říkám příklad. Když jsem četl v Lidových novinách, že v Praze, nevím kde, taky části chodí daňová kontrola jednou za 320 let, jo? Tak kdybych byl ministr financí, tak zvednu telefon, zavolám šéfovi úřadu a řeknu, dones sestavu všech firm, které se tam za posledních 10 let přestěhovali, naber 300 kontrolorů a okamžitě všechno zkontrolují. Manažerské rozhodnutí, řízení jako firma.
Jo, tu na všichni řvou, že Babiš chce řídit tady něco jako firma, ale řízení jako firmy je v prospěch firmy, selským rozumem. 1, 1, 2. Tím jsem si vystačil celý život. Jo? A to bych udělal. Tenhle stát je paralizovaný. Havránkova, 18 let. Teďka jsem byl v Lovochemii, jsme mali setkání zaměstnanců. Tam byly záplavy a tam je ta dálnice Lovosice-Ústí, která jako tam padla půlka, zemina a tak dále. Tak teďka se čeká na výběrové řízení na geologa. Jo? A to bude trvat nevím jak. Tak ten stát je absolutně neakční, paralizovaný, funguje byrokraticky, je tu obrovská administrativní zátěž a pro člověka jako já, který celý život funguje na podání ruky nebo na to, že můžete někoho podvést dvakrát, na poprvé a naposledy, když přijete do této vakárny, tak to je nás blázněc. Skutečně tenhle stát je ten velký blázněc. Jako, neuvěřitelný. A kam se podívat? Ty kontroly jsou možná tak málo, protože se spoustou těch firm stojí spousta bývalých nebo současných politiků. Já si myslím, že o politice se nemáme bavit, že ne? Jsme slíbili, aby rektor nebyl vystresovaný z toho. Takže je pravda. My dneska máme meeting 18 hodin a potom jdeme na výzvu do Stodolniček. Takže klidně přijďte, jako můžeme. Prosím? Na Stodolně, omlouvám se, tam ještě nikdy nebyl. Já jsem to tak nemyslel, nechcel jsem být nikdy jako politik. Já jsem chtěl něco udělat, protože jednoducho tato země nemá budoucnost jako podle těch lidí. A přijďte radši na ten meeting. Jo, to je lepší. Tam ono se to těžko vysvětluje, jako já jsem mluvil o tom smyslu života. Jo, že ten se mění a člověk vždycky chce to, co nemá. Možno máte pocit, že můžete dělat jiné věci. Ono se to těžko dá popsat. Ale kdybyste šla se mnou do školy pro postižené děti, a tam vás bude držet kluk nevídomý 10 minut a nechce vás pustit, tak to jsou velké věci. A v podstatě ve čtvrtek, my jsme tady byli minulý týden, tak jsme dávali na dětskou gynekologii ultrazvuk za 2,7 miliona korun, který nahradí 3 staré ultrazvuky 20 leté a tě holčičky teda budou vyšetřené iba dotykom na břicho. Jo? A Štěrbovi na onkologii, profesor Štěrba, to je dětská onkologie v Brně, jsme koupili přístroj naše nadace, který má stát normálně, jak se kupuje, 10,5 milionu, my jsme koupili za 6. A je to na to, protože když v naší zemi bohužel 500 dětí onemocní rakovinou, tak si představte, že máte dítě a musíte podepsat rever, že ten chirurg, když nebude moci, tak může vlastně tomu dítěti něco udělat. Jo? No, tak to jsou různé věci a v podstatě jako pro mě je to absolutně nové poznání vidět, jak ta země funguje. Jsou to jako velké zážitky a vlastně to vysvětluje. No. Takže když přijete večer, Pan profesor Jan Zelený, říká, že tahle země se vzdala všech svých, v podstatě to, co říkáte, všech svých zaběhlých a ve světě známých značek a v podstatě to přepustila zahraničnímu kapitálu a že bude trvat 40 až 50 let, než vyrostou nové úspěšné české firmy, které budou schopny být sami úspěšné na těch zahraničních trzích a nebudou muset čekat na ty nadnárodní firmy, které jim dovolí nějakou subdodávku na to, aby se dostali na ty zahraniční trhy. Tenhle ten region od roku 1828, kdy vznikly historické železárny, je postaven na zaměstnanecké kultuře. Podle statistik má nejnižší míru aktivity obyvatelstva, to znamená nejméně obyvatel tady podniká a je ochotno podnikat. Asi je tady něco špatně v tomhle tom, byť je to dáno historii, není to chybou těch lidí, kteří tady žijí. Co si myslíte, co by škola nebo školy, které připravují ty budoucí malé podnikatele, kteří snad někteří z nich vyrostou do těch nových paťů nebo nových podnikatelských S,
Na co byste měli soustředit? Co vy byste z dnešního pohledu ocenili, kdyby vás škola na to připravila? Já souhlasím s váma, že ten život je hodně o zkušenosti. A ta škola vám může pomoci zkrátit to období učení, snížit ten počet facek, který člověk může dostat. Co vy byste dneska doporučoval takovýmto školám, které chtějí připravit ty budoucí podnikavé lidi a ty budoucí malé podnikatele? Já si myslím, že hned od prvního ročníku by měli ty studenti skutečně být zapojeni do té praxe. Já jsem na té ekonomce, my jsme měli 2 roky matematiku, statistiku, účetnictví, z 8. roku jsem měl na 2krát, jsem potom skončil na červený diplom, ale to účetnictví jsem tomu vůbec nerozuměl. Vůbec, to bylo horor. A teďka, když mi dáte finanční výkazy nějaké firmy, tak vám spočítám tu hodnotu do 10 minut různými 3 způsoby. Jo? Cez cash flow, cez zůstatkovou likvidační hodnotu, jak majetkovou, jak chcete. Jo? Takže proč teda vlastně ty studenti nech se učí hned to, co budou potřebovat, tu kalkulaci, ale nech tam chodí, já nevím, se mnou dělá kolegyně už 37 let, která na to učila, jak jsem skončil tu vysokou, protože jednoducho na té vysoké nenaučil. Ale to možná byla blbá kvalita té školy, kam jsem já šel, ale jako si myslím, že ta praxe a tovaroznalectvo a vlastně zažít to v praxi, to je jako strašně důležité od začátku, ale studenti jsou strašně šikovní, my spolupracujeme s investorským klubem VŠE a různě, máme fakt dlouhodobé vztahy a udělali mi úžasnou analýzu mediální trhu a teďka mi dělali potraviny a teďka jsme vzali vlastně na právnické fakultě jsme vzali z toho spolku Šehr. Ono většinou ty studenti, kteří, řekněme, mají tu lopatku, tak chtějí něco dělat kromě toho, jako se angažují nějak, jsou aktivní, ale je to hlavně o té individualitě, na to není nějaký jako lék, jako to, na to víceméně každý asi by měl přijít sám. Ale ta praxe, to si myslím, že je jako základ. Když jsem skončil vysokou, tak jsem si říkal, proč jsem vlastně, mohl jsem klidně mít jenom střední a udělat si tu vysokou jako dálkové. O to víc, že když já jsem skončil, tak vysoká škola to bylo něco. To bylo v té společnosti mělo velkou prestiž. No. Dneska potom všechno po těch právách, a tím, že tu máme samozřejmě plno soukromých škol a tak dále, tak je to trošku jako degradované. No. Jak když jsem hledal asistentku a přihlásí se 1000 vysokoškoláček, tak to je samozřejmě jako problém. No. Takže nevím, jestli tě firmy při přijímání nových absolventů, tak ta vysoká je důležitá, ale není to zásadní. Jako, nemůžu říct, že když někdo nemá vysokou, tak že ho nedomí. Nemyslel jste tím, že když je to soukromá škola, tak je to špatná škola? Ne, to jsem nemyslel, ale samozřejmě je v Praze, já nevím, jaká jste škola, jste soukromá čitá, ale myslel jsem tím, nevím, v Praze, ten újak, jak fungují, a samozřejmě hlavně na těch státních školách vás omlouvají. Oni říkají, že ty studenti, kteří neuspějí v těch státních, takže to potom na soukromou tam uspějí. Ale faktem je, že je tu 50 soukromých škol a asi je to dost. No. Ale pokud se mladí uplatní v zahraničí, tak je to, oni to mají v rukách hlavně. To není. Nikdo jim pokud se to spoléhá na nějakou pomoc, tak si myslím, že to nepřijde. No. Je to jejich budoucnost. Takže pokud už nemáme žádné dotazy, tak já bych moc poděkovala, doufám, že i za vás, za studenty, i jsme tady pozvali některé absolventy, proto tady jsou i někteří starší, bych řekla. Takže i za vás děkuji panu Babišovi za jeho zkušenosti. My jsme pro vás připravili malý dárek. Takovou pozornost, mnoho úspěchů, ať s vámi v podnikatelském životě a i v tom dalším potoku.
pozvání a pokud si najdete čas večer na tu dízu, tak budeme rádi na ten víkend.